Tak, pane Hrubý, tak si to ještě zopakujeme. A co jste si dneska vlastně pořídil? Takže koupil jste si tarif 500 naplno, k tomu telefon Nokia 6230i za 1977, plus jste složil volací jistinu ve výši 3000 korun. Ta vám samozřejmě bude vrácená a první faktura vám přijde za 14 dní. Dobře. Skvěle. Myslíte, že se vás ještě můžu zeptat na jednu otázku? Samozřejmě. Máte ve svém okolí hodně přátel a známých, které budete informovat o změně telefonního čísla? Těch je poměrně dost. Tak v tom případě bych pro vás měla skvělou nabídku. Můžu vám teď hned na místě vytisknout 20 vizitek s vaším novým telefonním číslem. Takže je můžete hnedka rozdat svým známým. Líbilo by se vám to? Tak to je skvělé, to jsem nečekal. Bezvadný. Tak já vám nabídnu design, který si můžete vybrat. Máme vlastně dva druhy, tak třeba který vám bude víc vyhovovat, který se vám víc líbí. Pěkné, třeba tento. Třeba tento. Bezva. Tak, co máme vytištěný. Já vám jenom ukážu, jakým způsobem se to vytahuje. Tak je to jednoduchý, jenom vlastně do obou stran akorát ohnout. Tak já vám zatím dám ty věci do tašky. Takže SIM karta, telefon, faktury. A to je všechno. Já vám moc krát děkuji. Já taky děkuju. Děkuji. Nashledanou. Hezký den. Poté, co si zákazník vybral své nové telefonní číslo, nabídni mu, že pro něj na počkání vytiskneš několik vizitek s jeho jménem a novým číslem. Takovou nabídku ocení, protože může informovat přátele a kolegy o svém novém telefonním čísle.